Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je po hodně dlouhý době účesový a vy jste si hodně psali o nějaký účesový videa, jenže já jsem jako neměla víceméně co dělat, když jsem měla krátký vlasy, takže pořád víceméně ještě čekám, aby mi ty vlasy dorostly, abych mohla vytvářet nějaký účesy. Teď už toho konečně začínají trošku jít copy, ale pořád ty vlasy jsou na to ještě trochu krátký, takže proto jsem nedělala účesový videa. No a v dnešním videu teda vám ukážu tenhle ten zaplítaný cop i s ofinou, takhle na bok. A měla jsem ho v posledním videu asi a v nějakým tom outfitu a psali jste si, že se vám líbil, takže vám dělám tutoriál, tak doufám, že se bude líbit. Takže začnu s tím teda, že si rozčešu vlasy. Nejlíp se to dělá prostě takové těch vlasů, který už jako potřebujete trochu umýt, ale nejsou ještě úplně přemaštěný, což je něco takovýhleho. Takže já se trošku jako učešu. Se plešata. Tak teďka si rozdělím teda trošku jako pěšinku víc na bok. Nějak. No, takhle. Jo, vidíte, že já už to tady mám jako u hlavy trošku jako mastnější, ale to se ztratí, to se snad ztratí, jauaj, skurně. A teď si teda vlasy trochu takhle natupíruju. Tady takhle po bocích, aby to mám trošku splácnutý. Jdem do sebe koučů. Trošku to teda teďka uhladím. Aspoň trošku. Všechno hodím tady na tu stranu. A teďka teda začnu od té hlavy. Vezmu si takhle něco jako tečí. Takovýhle pruh vlasu. Rozdělím to teda na tři části. Zkusíme stejný. A zadní dám přes prostřední, přední přes prostřední a já vždycky ještě dávám jednou, to znova, prostě jak když pletete normální co. Potom tady k tomu zadnímu přidám pruh vlasů takhle ze zadu a hodím to přes prostřední. Přední vlas, zase k tomu přednímu proužku přidám znova přes takhle přes prostřední a hodím to do prostředka. Tak zase tady od toho zadního přidám pruh vlasů ze zadu a přes prostřední. Ještě jednou, tak si tady vezmu pruh vlasů, tady už přidám třeba trošku víc a přes prostřední. Zase. A jdete takhle směrem prostě za ucho. Tak, když jsem to dělala takhle už za to ucho, tak začnu přidávat prameny už takhle z těch dlouhých vlasů. Takže nějak takhle zase přidám, já tady už dávám větší, kdybych tady byla hodně dlouho. Prostě je to takový spontánní, jo. Prostě co vezmete, to vezmete. Takovej messy účes, no. Takový rozcuchanej maličko, ale pohodlný na léto. Když mi došly vlasy, tak prostě z toho upletu už klasický cop do konce. Klasicky zakumičku. A teďka začnu takhle ty prameny zase trošku povolovat, aby to nebylo tak utažený a připláclý u hlavy, to se mi moc nelíbí.
takže nějak takhle a teďka tady tu stranu, já to tady mám nějaký dneska takový pofiderní, tak si takhle tu stranu takhle malinko vezmu a šoupnu takhle dopředíc, aby jsme tam udělali trošku takhle v objem, vezmu si vinetku a takhle tam prostě jdem, ještě jednu. Máme trošku v objem. A jo, ono to jako vypadá takový hodně zacuchaný, jo. To zkusím přiblížit. Takže takhle nějak to vypadá. Není to moc pěkný, ale je to takový jako právě takový jako zašmodrchaný, tak jako docela hezky zašmodrchaný. Že nějak takhle to vypadá. U té hlavy, jo, já mám tady málo vlasů, takže tady jako žádnej, co moc náznak jako není, až tady začne se něco jakože vytvářet. Jo, takže takhle nějak to vypadá zezadu, nevím, dneska to bude asi takový pofidení, protože jsem se zezadu nekoukala. Takže tam to bude asi takový, je jako trošku nepěkný. Nevím, ale jo, dneska to vypadá trochu jako co. Takže já doufám, že se vám dnešní účesový video líbilo, že jste se třeba inspirovali, že jsem vás třeba naučila zaplítaný cop. Takhle s Ofiny, já už jsem se to konečně naučila a jsem za to ráda, že? No a ještě vám, jestli chcete, tak vám můžu ukázat normální klasický zaplítaný cop prostě vzadu na hlavě. Je to víceméně ale to samý, jo? Jenom prostě už to chce být trošku pečlivější, než to tady jsem prostě přidávala, co mě napadlo. Takže takhle to prostě vypadá. Tady to dá trošku v objem, maličko, když to pak povytahujete. Tohle teda celý, doufám, že se vám video líbilo a zase se s vámi těším u dalšího videa. Ahoj!